Bylo to vyrobené v lednu 2021. Máš to buchne v ruce. Ti nebuchne. Jo, to na silnici. Běžte na bok, vy tam a... Jde auto. Třeba potlačit do prdele, no. Ztratě. Tam je olej, ale tam je olej.
Ty vole, takže tam bylo hodně rychle. Olej nebo voda, ale... Olej! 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 Ale mohli chodit, kdo moc to bude vážit, já jsem to viděl. Škoda, ty vole, to je škoda vaší, vole. Ježišmarja! To je zručná rezeta, nebo bylo popratené? To bylo můžeš. Zasloucení ve silnosti. Ale říkám, kříž je dobrý. Naštěstí. Celý olej, víš, tak teď tady jsou borci a vapujou to, no. Těžko říct, to se uvidí, co z toho bude. Jak začnou vězdy pomáli, tak je to jasné, no.